V jaké fázi se cyklista, vrcholový cyklista v této chvíli nachází? Tak je to samozřejmě individuální. Já momentálně už jsem asi přes měsíc v takovým těžším objemovým tréninku a momentálně to nějak bude vrcholit soustředím na Malorce, čímž já ukončím takový první blok a potom budu pokračovat ještě leden, únor v objemech a pak mě čekají první závody. Ke konci března tak mě čeká první světový pohár a to bude takový první nejdůležitější závod, takže k tomu tu zimní přípravu budu směřovat. Máte ještě svůj nějaký veliký cíl v tom množství těch titulů, které máte, které pod svým jménem máte napsané? Existuje tam ještě nějaký cíl, který opravdu byste chtěl splnit? Myslím, že poslední, co mi chybí, tak jsou olympijské hry, takže já bych příští rok chtěl získat jednu z medailí a pak už asi není víc, co bych mohl na horských kolech vyhrát. Samozřejmě pak je otázka, jestli neskusím silniční cyklistiku a nebo cokoliv jiného, ale bajky mě pořád baví, takže je možný, že budu pokračovat, ale každopádně ten nejbližší cíl tak budou ty olympijské hry a pokusit se získat tu medaili. Máme předvánoční období, to znamená pro běžného smrtelníka je to spojováno s tím jídlem, s přejídáním, s tučným jídlem, prostě opravdu si to člověk užívá. Jak si to užívá cyklista? Já si to samozřejmě taky užívám, ale je to hodně v omezené míře, takže od každého si trochu můžu dovolit a jeden, dva dny během těch svátků, tak se přiznám, že si ji třeba přejím, ale samozřejmě se musím hlídat, protože potom o to těžší je tu váhu schazovat a dostávat se do té závodní váhy na začátku sezóny, takže nemůžu si dovolit někde na začátku roku, abych měl schazovat nějakých 6 kilo nebo něco podobného. Takže štědrovečerní stůl je nějakým způsobem omezený, nebo jak vypadá takový štědrovečerní stůl u cyklisty v rodině? Tak jelikož já přes zimu nějak nezávodím, nemám sezónu, takže ten štědrovečerní stůl vypadá standardně. Není tam žádný rozdíl v mém případě. A hodně úspěchů do toho nového roku, aby byl aspoň tak úspěšný jako ten letošní. Přidejte si nás na Facebook a Twitter a buďte v obraze. Cyklonovinky.cz, magazín o cyklistice.